Tak přátelé, ještě jednou vám přeju krásný a prosluněný, i když trošku studený večer při pálení čarodějnic. Máme tady jednu úžasnou čarodějnici a druhou už na hranici připravenou. Já myslím, že jednu čarodějnici máme připravenou na to, aby se upálila. Tady ty, když bude přízvoje, splane za tebe. Hele, hele. A co je nahoře,